Hráško, založil založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na úplně novou desítku, která se objevila před pár dnama v bednách ve hře, a to na stroj Kampf 50T. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. A to je, to je on. Kampfpanzer 50. U, úplně nová německá kolektorská střední desítka, která se byla v bedničkách, v bedničkách, které jsou velmi podobné obsahem. Seberta je všem bedničkám, ale jdou kupit jenom za goldy, padá tam prostě hodně tanků. Uh, pravděpodobně všichni víte. Co ale, co ale všem uh, možná třeba hodně z vás neví, jak vlastně tenhle ten stroj, uh, jaký je jeho výkon v bitvě, uh, co jste schopni s ním zahrát, vlastně co je ten stroj zač. Jak už uh, Thumbnail tady to videa napovídá, tak já jsem jako hodně váhal, jako co, uh, nebo k čemu bych tady ten stroj přirovnal. Asi úplně nejlepší, nejlepší, mi z toho vychází, že to je něco mezi Leopardem a Pademkou. Právě proto, že hlavně, jako to je Němec, takže bych se rád trošku držel ty německé provenience. Leopard až Pademka. Leopard, díky tomu, že máte velmi pěknou pohyblivost, máte 60 maximálku, jste docela hodně pěkně pohyblivý i když jste třeba pohyblivý hodně podobně jako právě třeba pademka a právě jako pademka mi ten stroj přijde tím, že máte docela hodně pěkný armor uh, vy máte docela hodně pěknou věž, která uh, jde probít jen velmi těžce potřebujete mít buď jako hodně pěkný, hodně pěkný goldy, hodně velkou pene a nebo potřebujete, aby vám uh, ten tank natočil třeba trošku věž nebo potřebujete trefit weak spot tím, že tenhle stroj má 8 stupňů gun deprese tak jste schopni uh, sklopit přes hodně horizontů Nicméně ta deprese je taková trošku slabší. Pocitově mi přijde slabší. Nevím, jestli to je tím, že má ten tank tu věž docela, docela, jako hodně uprostřed, možná až trošku dozadu a proto ta celková efektivní gun deprese není tak dobrá, ale jste schopni ocinkat. Co je taky velmi schopný ocinkat, a to jako fakt, že jo, tak jsou boky. Vy máte velmi zajímavý side armor. Tady v těle těch místech, když side scrapujete, Nemáte problém se dostat přes nějaký 250-270 mm efektivního pancíře. Máte tady side skirts přes uh, pásy, což vám ještě uh, dává další space armor. A jste schopný opravdu docela efektivně odingat třeba devítkový metka nebo nějaký děla se slabšíma kalibrama. Uh, taky dokáže docela pěkně obancovat tady ten upper plate. Vidíte, že to je štika, to znamená, že když vyglujete, tak podobně jako třeba u T22, uh, jste schopný uh, docela pěkně ocinkat. K tomu děluji jako takovýmu, Jedná se o dělo, který má 3700 téměř DPM. -ko. Máte stejný DPM -ko jako uh, obě ruské Metka z Tech -3 a LT, -čko, to znamená nějakých 3676, něco takového, plus minus pár drobných, 320 alfu, 5,2 reload a celkově to děličko si myslím, že je docela slušný. Co je u toho dělá asi jako nejhorší věc, je gun handling. Uh, Kruh se docela hodně rozměřuje. Mm, nemáte úplně skvělou přesnost ani když doměříte. A to dělo, nebo to chování dělá to, jak jste schopen uh, efektivně využívat to vysoký DPM, -ko, je spíš asi trošičku slabší, minimálně v porovnání právě třeba s Leopardem a s paremkou i s těma zmíněnýma ruskýma metkama. Ale tady hnedka na začátek bitvy můžete vidět, že ten stroj opravdu má nějaký armor. 5-7 hevina do mě bouncela dvě rány ze tří a joch obě dvě z dvourankou. To znamená, už takhle na začátek bitvy mám krásně 17 nabouncováno a vlastně díky tomu jsem naživu, kdyby do mě animáci probily všechny, tak jsem v garáži. No a tady bohužel, bohužel a trošičku přehled té přesnosti, nepřesnosti, jako tady ta poslední rána byla špatně zamířená, jo, ale jinak mi to krtkovalo, jako... Prostě, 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 prostě RNG, nejde nic. Každopádně, tady mi to foch vysvětlil ze zadu za 632, že jsem, že jsem píknul moc a já teďka už mám jenom 950 HPček. A musím hrát velmi, velmi opatrně. tady bohužel další docela velká smula. Mouncou jsem tu T5 hevinu A teďka vidím, že na mýho čitaře, četař efík vence, pravděpodobně, hodně z vás zná. Tak na četaře jede tady desítkový joch. Já mu dávám trek, docela pěkná rána do treku a teďka ho musíme nějakým způsobem na soustřeli zabít. Takže čekám, jestli ten joch píkne, bohužel Waflík dostává ránu a já pořád čekám, jestli ten joch nějak začne něco dělat. Změnil jsem ovšem tady názor, když mi píkla ta 500 hevina, dávám jí ránu a tím pádem už je na one shot a ten joch se konečně rozjel. Já mu dávám ránu, uh, ten joch pojede dál, naprosto jako... Nevím, co jsem myslel, každopádně uh, krásně mi vychází reload a já ho zabím. Zbývají tři tanky, zbývá Foch, zbývá... Uh, zbývá AMX 30 devítková a Hešfávo, který se teďka právě rozjelo na vaflíka uh, waflíka uh, vaší co to? A já bohužel mu nejsem schopný pomoct, takže teď, uh, teďka, co můžu jediný udělat, tak je uh, vytradovat s ním. Nebouncelo mě to fávo, bouncela mě ta AMX 30, jak jste si mohli všimnout podle toho, že jsem dostal bounce za 310. Fávo má 350 alfu, takže to musela být, uh, muselo to být to AMX. -o. Já se tady snažím si najít ránu do toho focha, vyšla mi tady v celku hodně zajímavá rána, Uh, samozřejmě šťastná rána. A tady jsem dostal sideshot od toho AMXa, který aspoň teďka už vím, kde je. A je tady na levo. Má 700 HPček, já mám 290, on má 310 alfu. Pravděpodobně by mě teďka zabil uh, na výstřel, ale tady mě poprvé bouncnul. A tady přijde taková docela hodně pěkná série právě bouncenutejch rán, které jako který krásně potvrzují to, co jsem říkal na začátku, a to je, že vy máte scrap. Vidíte, že já jedu k tomu AMXu. Schovával jsem čas tanku tady za ten kámen a jak jsem jel dopředu, tak, tak jsem se vygloval doprava doleva. Ve výsledku to znamenalo to, že on, on mě trefil někam sem do toho boku a právě dal za nula. Tohle byla už druhá rána, kterou dal za nula, to znamená 620 obounceováno a teďka doufám, že se ho zvládnu nějak outplaynout. On tady uspěchal svoji ránu, vystřelil uh, úplně zbytečně. A teďka to je takový, jakože trošku RNG fight. Myslel jsem si, že jsem mrtvej. Naštěstí týpek mě tady uh, snad už po třetí bouncuje. A tady by už neměl být problém ho zabít. Uh, zaběho ho ta naše IS4. Takže docela pěkná hra. Ani... Pak <laughs> hard. Uh, ani se... Jako damageově určitě ne. 4400 damage, to vem čert. Ale spíš tady uh, bylo... Těch 2940 na no, což si myslím, že je s desítkovým metkem hodně pěkný. A uh, v tomhle videjku já vám chci ukázat celkový kvality toho stroje. A v této bitvě jsme se zaměřili na ten pancíř. bitvě číslo dvě, na kterou se podíváme právě teďka, hned uh, hnedka po téhle, tak tady uvidíte i nějaký velmi pěkný damage. Věděli uh, viděli jste, že to bylo MK, byla to ocelovka, uh, skoro 3000 teda nabouncováno, velmi pěkný kredity a tady teda týmová tabulka. Dobrý, uh, První bitva, ukázka všeho, jenom ne damage. Ale zatím víme, že v je velmi pohyblivý tank s docela pěknou efektivitou armoru. Uh, tank, který v Halldownu je schopný rozhodně podržet a i v Sidescrapu je schopný podržet. A tady na Heladě uvidíme i taky trošičku nějaký ten farming simulátor. Uh, samozřejmě samozřejmě nutno podotknout, kdybyste se třeba ptali, tady ty bitvy jsou hraný na mém kontributorském účtu, což znamená, ten účet, který mám poskytnutý od Wargamingu právě na účely nebo za účelem natáčení a streamování tanku, který nemám nikde jinde, tudíž já jsem odpověděl některým z, vás za otázku třeba, co to je za účet, na kterým hraju. No a já jsem se klasicky rozjel do úplně normální nástřel pozice na heladi. Tady tu pozici pravděpodobně všichni znáte s metkem. A jinak omlouvám se za ty lagy, já nevím úplně, co to má znamenat. A nevím, proč se to takhle laguje. Každopádně našel jsem si tady hnedka nějaký STčko do boku, bohužel první rána nebyla úplně úspěšná, druhá teda už jo, ale vidíte, že ten kruh, že ta přesnost není úplně nejlepší, je, jako je dobrá, to dělo má dobrou přesnost, ale rozhodně ji jako výbornou, jako právě třeba zmíněný lopar nebo pademka, s kterýma se tenhle ten stroj dá docela pěkně porovnat. Uh, nástřel do T57 Heviny. předtím tam padla i docela laky rána na uh, toho Aliena, ale tady vidíte, že pokud, uh, pokud prostě si zaměříte, je to řekněme do 200 metrů vzdálenosti, tak jste schopni relativně trefovat i vikspoty. Já jsem ten uh, pravý flank uh, úplně vzdal, protože mají tam prostě dva autoloudry. náš jediný tank tam je TD, tím pádem uh, já se o tam ten flank rozhodně nechci vůbec ani zajímat. No, a spíš jsem si řekl, že si pojedu s farmit tu pravou stranu. Uh, mají tady dva tančíky, ST, E4. Říkal jsem si, hmm, že bych na ně hopnul. Ovšem pak jsem si všiml, že mají ještě jedno nespotlý TD. A to TD se spotlo právě tady, a je to ta šitbarna. Takže moje dedukce, že tady ještě budou mít někde za shitbarnu, šitbarnu, byla, re, byla relativně správná. Uh, proto, jsem, proto jsem na ně nehupnul už někde tady. A. Teďka musím nějak tu kadiboudu outplaynout. On mi dal jednu ránu, tady uh, jsem viděl kouš, to znamená on trefil tady ten kámen nebo sloup. To znamená, touhletou dobou by měl mít pravděpodobně poslední ránu. Já nabím adrenalin a s adrenalinem nepletu se, 4,4 sekundy reload. Je to tak, uh, nádherné DPMko a tady teďka začne ten damage krásně padat. Uh, hečku tady, E4, vyšly mi tady dvě hečka, těma dvěma hečkama přes 900 v součtu, což bylo moc příjemný. Uh, zabiju si tady tu shitbarnu, ať mě neotravuje. A teďka budu pokračovat tady ve farmení té 4 která je nerozhodná. Nevěděla, jestli se otočit na mě, anebo pokračovat v koukání na tu T95. s 5 na tu E4 skočila, já naštěstí stíhám nabít, stíhám jí vežrat a uh, tohle to dobou už mám 2 kily, 4200 damage. Vidíte, že mají ještě 4 tanky na živu, to znamená, já ještě tady můžu utilizovat to své DPMko, a tady to ST, tady to STčko, to byl podle mě placený herec. Uh, najel jsem na něj, on misnul, já jsem tady, tohle byla asi špatná rána, uh, ten engine deck to STčka dokáže trolit, měl jsem si to pravděpodobně aimnout z aj, třetí osoby, ale vůbec to nevadí, protože já tady opět výjíždím na STčko a on opět ukazuje, jak pravděpodobně, nebo ukazuje nám, uh, jakou rychlost reflexů má pravděpodobně třeba tak 180 letý člověk, protože nedovedu si to nějak an a nebo ping a pomalej internet, což je, což je věc, která, která... Se taky klidně mohla stát. Ale tím pádem uh, je mi cápka docela líto. No, já mám 5000 Zemič, uh, tadyhle <laughs> jsem dostal neskutečný outplay o ty 57 heviny. Ona jela dopředu, já jsem jí zamířil do těchto míst sem a autom automaticky jsem čekal, že on, jak se rozjel dopředu, tak bude pokračovat dopředu. Tím pádem já ho trefím. Ovšem, on se Five Hedácky zastavil a já jsem ho trefil přímo sem do toho výkusu. Trošku smůla, v zásadě to nějak nevadí, protože, uh, jak říkám, mám velký DPM, -ko, mám skoro 3700 a velmi krátký reload. Pádem, uh, na právě tady ten nejžmíněný reload si stíhám uh, zabít tu 57 heavinu. A teďka jsem si říkal, hmm, enemy vafle celou bytu nesvítila. A jo, samozřejmě, já přiznávám, prostě, pokud najdete tank, tak to jako trošičku to tu bitvu dehonestuje. Každopádně je třeba brát v potaz, že já jsem s tímhle tím strojem zahrál asi jenom nějakých 20 nebo 30 her. Uh, tím pádem neměl jsem zase takový velký měřítko vám ukázat nějaký obrovský pekla a nahrát s tím tankem fakt jako pěkné bitvy. Tudíž v této tý bitvě se koukáte sice na 7000, ale jo, 17 damage tady bude na konci do Afkvafličky. No ale co si budem, Hele, ruku na srdce, komu z nás by to tady vadilo? Myslím si, že každý, kdo kouká tady na to videjko, by něco takového sám hrozně rád v té bitvě viděl. A, takže i když pomineme tady ten závěr, tak docela pěkná bitva v v této tý bitvě bylo ukázáno právě, jak jste schopný rychle nasekat damage. A, pokud s tím strojem hrajete, hrajete hodně agresivně, hodně blízko enemákům, tak to DPM vysoký je schopen vám opravdu vykouzlit obrovitánský množství damage. Přes 300 000 zárobek kreditů, samozřejmě Němko, k tomu ještě spoustu dalších medailí, 600 asist, k tomu 7300 nastříleno a závěrečná tabulka, které tady jasně teda dominuju. Naše, uh, německá a polská superhevina neudělali vůbec nic. Takže tak. Takže tohle to by byl Kampfpanzer. Uh, 50 velmi zajímavý tank, který, uh, jak jsem říkal, se bohužel nachází pouze teda v bedničkách, kdyby náhodou někdo nevěděl, v kterých bedničkách tak stačí si najít bedničky a je to právě v tady těch mega kontejnerech uh, s krásnou 0,04% dropčencí. Takže vám přeju hodně štěstí, pokud tady ten stroj budete chtít dropnout, pokud, pokud by vám padl, tak doufám, že jste si tady z toho videjka vzali aspoň nějaký rady, ty petrky, jak ho potom hrát. Já doufám, že se vám tady to uh, video líbilo, doufám, že se vám tady ty bitvy líbily. Pokud jo, budu moc rád za palec nahoru. Pokud jste nový na tomhle kanále, tak budu moc rád, uh, moc rád za odběr, ať už jsem na tady ten kanál, anebo na můj sekundární ksdogavviář z Klipy kanál, odkazy v popisu. Děkuju vám moc rád, mějte se pěkně a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.